Ahoj všichni, já vás vítám u svého úplně prvního videa. Vím, že vychází brutálně pozdě, protože byl vlastně točený ještě před Vánocema. Ale mě prostě dlouho trvalo jednak to sestříhat, protože jsem to předtím nikdy nedělala, takže jsem se to musela jako dost naučit. A druhá věc je, že už jsem udělala spoustu chyb už při tom natáčení, kterýma jsem si to prostě zbytečně zkomplikovala tu práci. A další věc je to, že já jsem pořád jako měla pocit, že je tam co vylepšovat, že jako tam to můžu udělat jinak a tam to můžu udělat líp a tam to upravit a tak. Ale to bych takovýmhle tempem bych to video nevydala nikdy, protože vždycky bude prostě něco, co můžete udělat líp. No ale asi hlavní důvod a ten pro mě nejtěžší překonat, tak je prostě to, že samozřejmě je to obrovský výstup z komfortní zóny pro mě. Já se s vámi chystám sdílet část sebe, část svého života, část svých názorů a postojů. A samozřejmě prostě mám obavu z toho, jako co na to lidi a co si o tom budete myslet a co když to nebudete mít rádi a mě nebudete mít rádi a dostanu prostě nějakou hroznou bídu. Ale na druhou stranu mě to baví a protože mě to baví, tak prostě jsem si řekla, že je na čase tady tyhle všechny strachy jako nechat bokem a pustit se do toho. No, začíná to video trošku nestandardně, protože je to přesně to, co jsem říkala, že už u toho natáčení jsem udělala prostě spoustu věcí špatně. A já bohužel nemám žádný použitelný materiál, kterým jakoby to video začít. Takže začíná procházkou se psem. A já doufám, že se vám to bude líbit. A bez nějakého dalšího protahování jdem na to. My jsme dorazili do parku a jak můžete vidět, tak jsme tady úplně sami. Tady fučí, asi už chápu, proč skoro nikdo není. Z vás, kteří děláte od počítače a máte třeba pocit, že nejste úplně tak produktivní, jak byste chtěli být, tak určitě doporučuji se na chvilku zbalit a jít se byť třeba na 5 na 10 minut projít ven. Já si ještě říkám, že bych vám mohla vyprávět, jak jsem vůbec Hany přišla. Nebo respektive Hany přišla ke mně. Protože to nebylo úplně tak, že já jsem chtěla psa, nebo že bych si koupila psa. Já jsem věděla, že jednou toho pejska chtít budu, ale věděla jsem, že to rozhodně není ta správná doba. Nicméně my jsme tenkrát s bývalou spolubydlící kamarádkou mojí, tak ona dělala vlastně dočasné péče pro psy, což znamená, že prostě se dovezou psy, který většinou jsou někde z ulice nebo z nějakých množíren, nebo prostě vzatý z nějakých špatných podmínek. No a vy ty psy máte doma několik dnů, než se najde adoptivní rodina a o ty pejsky se staráte. No a jednou mě takhle povídala Lucka spolubydlící, říká, hele, přijede pes, bude tady tak 3 dny. Říkám, no dobrý, tak jo, tak to je jako fajn. No a už je to 3 roky, co mě tohle řekla a Hany je pořád tady. A bylo to vlastně tak, že my jsme si pro ní jeli a dojela taková dodávka, ve který prostě byl nějaký Ukrajinec, nebo co to bylo, neuměl vůbec česky. A měl tam spoustu psů naložených, který právě vez tady do těch dočasných péčí. No a ptal se nás, kterou jako nám má dát. No a my jsme to nevěděli, protože my jsme předtím nedostali fotku, kterýho psa si máme brát. My jsme prostě řekli, že co nám dají, to jako vezmeme a o to se postaráme. No a pán tak jakože tudle a ukázal prostě na jedno štěně a řekl, tak asi tudle. Tak nám jí dal. No a já jsem během asi tak prvních 10 vteřin věděla, že prostě mám psa. To byla taková smradlavá, chlupatá koule, celá ulepená, ušpiněná. Ale já jsem se prostě zamilovala úplně na první pohled. A byla moje. A teď jsem si říkala, ten byl vlastně pátek, když nám ji dovezli, já jsem hned 2 dny na to podepisovala adopční smlouvu a byla jsem z toho taková celá, říká, jako ježiš, co jsi to udělala, prostě teďka máš psa a jako já jsem měla pocit, že v tu chvíli můj život skončil, že už prostě nebudu moc nic dělat a nikam jezdit a že prostě budu muset být jenom doma a se psem. Ale až vám bude tohle někdo říkat, tak tomu nevěřte, protože to vůbec tak není. Tak se teda mimochodem ještě potom zjistili, že vlastně nám Hany dal omylem, že to vůbec nemělo být pes pro nás. Že jsme měli úplně jinýho a Hany měla namířeno původně do Prahy, kde už paní evidentně na ní měla kupce. Takže jsme ještě potom další týden řešili, jestli nám ji vůbec nechají
protože paní nás jako osočila, že jsme jí ukradli psa, že jsme to udělali schválně a že ona už teda na to měla ty kupce a že prostě ho musíme vrátit. Naštěstí to dopadlo tak, jak to dopadlo, nemuseli jsme ji vrátit. Zůstala s náma. My jsme dorazili domů akorát na čas, protože je skoro 3:30 a mě o 3:30 začíná lekce. Tak, já mám všechno, co jsem dneska potřebovala stihnout napsat, tak mám hotové. Takže teďka jsem se umyla, oblíknu se a vyrazím do práce. Potřebuji se ještě cestou stavit vyzvednout zboží u dodavatele, takže doufám, že to stihneme. A doufám, že večer stihnu saunu. Tak, pytel máme, co je uvnitř vám ukážu až doma, protože úplně nestíhám, takže musím běžet. Tak, já jsem skončila konečně v práci, ještě jdeme teďka honem do Primarku, potřebuji tam rychle něco nakoupit a valíme do té sauny. No, evidentně jsme to někde přešli. Tak teď fakt nevím. Tak teď jsme snad správně. Ještě to bylo boží, já to úplně miluju děcka. Máme 9, nejvyšší čas vyrazit domů. Tak já jsem konečně doma a jdu vám teďka ukázat, co to tahám celý den v tom páglu. V tom vaku, super. Hany má taky zájem. Miláčku ne. Hany, nech to. To není pro tebe. Ne. Tak. Máme tam objednávku pro e-shop, kterou budeme zítra posílat, proto jsem to třeba vyzvednout už dneska. A je to taška od německé značky Cloud 7. Oni mají úplně boží výrobky, mají to ručně vyráběný, mají to kvalitní, mají moc příjemný ty materiály, pěkně to vypadá. Krom tašek dělají taky oblečky a misky na vodu a pelíšky a tak. Tahle taška je na panička jezevčíka, že má každopádně pěska do 10 kg. Hani miláčku, do 10 kg, tam se nevlezeš. Takže tašku budeme posílat zítra, ještě si ji rovnou zabalíme dneska. A krom té tašky, tak jsem ještě objednala winter edici konzerv masových pro psy. Uvidíme, jak se bude prodávat, vzala jsem zatím 3. A přemýšlím, že jednu asi nechám pro Hany, ať ochutná. No a ještě jinak tu tašku. Tak tu tašku oni poslali v takovém ještě pěkném vaku, zabalenou. Takže to budu posílat i s tím vakem zítra. Tak a teďka vám ještě ukážu, jak teda vlastně balím objednávky. Tak, my si teďka tu objednávku zabalíme. Mám tady nachystanou fakturu, kterou budeme přikládat do krabice. Mám tady nachystanou tu tašku ve vaku. A našla jsem krabici. Snad se nám tam ta taška vejde, myslím si, že jo. Tak, takže. Já to ještě zkontroluji, že jsem tam náhodou nenechala tu konzervu nebo něco jiného. Takže opravdu balím jenom tašku. Definitivně a ještě zbývá vytisknout štítek, nalepit ho nahoru a můžeme posílat. Tak jinak dopravní štítky já tisknu na takovýhle A4. Oni se dají tisknout buď na takové té kotoučové tiskárně termo, tepelné, anebo na klasické tiskárně na takovéhle A4. Vždycky tam jsou 4 tady tyhle lepící věci. A tam prostě si počítače jenom natisnete adresu a nalepíte to na ten balíček.
Ne. Dneska je pátek a mně se dopoledne stala taková věc, nicméně než vám to povyprávím, tak jsem vám slíbila, že vám ukážu zboží, co mě dneska přišlo, takže se na to jdeme podívat a pak vám povím, co je nového. Tak, dneska to bude docela rychlovka s tím zbožím, protože to zase tolik nepřišlo, ale mám tady novinku dentální pamlsky od značky Sopa. Netuším, jak se to čte. Každopádně je to z Irska. Jsou to dentální tyčinky, mají boží příchutě, jakože banán s dýní, nebo kokos s chia semínkama, nebo můj úplně nejoblíbenější, co mě úplně dostalo. Tak, dívejte, jo. Děcka, pumpkin spice latte. Dobrý, ne? A potom tady mám s jablkem a spoustu s dýněma. Tak, krom toho jsem ještě objednala jogurty, ty už mám vyzkoušený. Ty jsou fajn, jednak Haňousovi moc chutnají a i na ně mám docela dobrý ohlasy jako od lidí, co si to objednali. A to je, ráda bych vám to ukázala, ale mám to zabalené ve folii, tak mě to nejde rozdělat. Moment. Už. Jsem tam. Tak je to vlastně zase jenom, nebo on teda tohle je jako zmrzena pro psy, dá se to buď podávat jako klasický jogurt, anebo to můžete zamrazit a podávat jako zmrzku. A je to zase vlastně jako z 99% jogurt a pak tam jsou přidaný vlastně kokos, ananas, banán a minerály. No. A krom toho tak ještě mám i kefír pro psy, ten máme taky vyzkoušený. Buď se dá, on se dá podávat jenom tak, nebo třeba lidi dávají na takové ty lízací podložky. A já tím zalívám granule, taky varianta. A zase to je ve folii, takže mi to bude zase trvat. Tak, už jsem tam. To je děcka kefír pro psy. Tenhle je s... Nevím, proč mi to nejde zaostřit. Musím to vykoumat ještě. Tenhle je s brusínkou a s brokolicí. No a potom poslední, co mě dojelo, tak je kosmetika od Salty, což je teda česká značka. A oni dělají vlastně přírodní kosmetiku hlavně jako pro lidi, ale mají tam i řadu, tady tyhle 4 produkty vlastně pro psy. Takže od těch objednávám taky a mají suchý šampon pro psy, mají zubní pastu, ta je s kelpou, s rasou mořskou, a potom takovýhle tekutý šampon s kondicionérem a balzám na tlapky. A děcka úplně nádherně to voní. Jakože třeba tento je šampon, to je prostě úplně bomba. A mě to hrozně něco připomíná. Ale neumím vám říct co, fakt nevím, ale je to moc fajn. Takže tak, a to je vlastně všechno, co mě přišlo dneska. Takže jakože není toho moc, ale zase vyzkoušíme něco nového, uvidíme, jak to půjde. Tak, no a teďka prosím vás, co se mi stalo dopoledne.
No, tak mě prostě, protože vlastně strejda můj s rodinou, tak měli do Egypta. No a protože dcerka jich malá tak onemocněla, takže nakonec ona zůstává doma a zůstává s ní vlastně doma i mamka. Takže mě dopoledne volali, jestli náhodou nechci do toho Egypta s ní místo jakoby té přítelkyně. No, takže odlítáme zítra v 11. A já vlastně přiletím v sobotu zpátky a v neděli už mě to letí zase do Irska. Takže bylo to dost narychlo, docela jsem z toho měla jako obavy, protože jsem říkala, tak přece jenom už jakoby vlastně tím pádem už nezbyde jako žádný čas doma před těma Vánocema. Ale ve finále se vlastně všechno tak nějak jsem jako zvládla zařídit, že to vlastně ani nevadí. Takže vás zítra beru sebou. A já se to teďka zbalit. A zkontrolovat, jestli mám hlavně všechno, co potřebuji, jakože pas a tak. A ten jsem si dívala, ten mám, takže to je v pohodě. No a uvidíme se zítra ráno. Tak zatím dobrou. Tak já jsem dorazila na letiště akorát na čas. A nakonec letíme skoro celá rodina místo té přítelkyně Strejdové, místo které jsem měla letět já, tak vlastně ona nakonec letí s námi, vyřešili to tak, že malou dali na hlídání k prarodičům. Takže jsem docela ráda, protože mě bylo jakoby líto, že letí místo ní, protože mě jasně, že se na to těšila a že se asi Strejda těšila na to, že budou spolu, takže jsem ráda, že to takhle dopadlo. A teďka jedu honem najít. Tak tam máme moře, akorát, že nám, já nevím, to vidíte, ale tamhle vzadu takhle je červená vlajka, což znamená, že by se tam nemělo a vzhledem k tomu, že máme i malý dítě s sebou, tak to úplně nechceme riskovat. Takže jsme tady u bazénu. Nicméně jako pro děcka asi super, ale aktuálně ta voda v tom bazénu má nějakých 16 stupňů, takže jakoby je to fakt docela studený a nic moc na koupání. Ale jinak je to fajn. Tady fouká, ale asi to nakonec i přes tu červenou vlajku asi rystneme aspoň tady takhle na mělčinku. Tady toto zvířátko je chroustnatka a je to druh plže. A že je právě takhle v přímořských oblastech vždycky přichycených na skalách. A podle mě je to úplně boží zvíře. Dneska dívejte, kolik jich tady je těch chroustnatek. Je to úplně moc. A pak tady jsou prostě takhle v tom skalisku, teď jsou prostě nějaký skamenilý živočichové. Prostě dívejte na to je úplně bomba. A dívejte, jo, prostě tady je úplně nějaká skamenilá mega mušle. A dívejte na toho kraba, a on se chudáček bojí, ale teda já se to taky trošku jako bojím, on je totiž úplně pekelně rychlej. Ale jsem tady takové zvíře, takového jsme si první mysleli, že to je had. Ale pak jsem mysleli, že to vlastně není had, ale že to je ryba, která se tváří jako had. A já jsem vám chtěla hrozně ukázat, ale on se prostě začal zavrtávat do písku. No a já, když jsem si chtěla vytáhnout kameru, tak on prostě celý zaučil v tom písku. Takže se ho pokusím ještě najít a natočit to pro vás příště. Ne. Děcka, co je třeba úplně boží, tak jsou tady ty houpací sítě. To je jakože bomba, akorát tady tam lehnete, tak jste až v té vodě. A ona sice ta voda je teplá, ale nevím, jestli v tom větru bych fakt neumrzla, až bych vylezla. Tak s tímhle výhledem já jdu teďka pracovat. Děcka prostě miluju svoji práci. Po 4 ráno vyrážíme do Luxoru na výlet, už tam máme autobus, jináč tamhle mám zbytek rodiny a oni mají hroznou srandu z toho, že tady natáčím, takže jsem mi nechala poodejít a budu vám vždycky natáčet, že budou kousek dál. Pauza na kavčo a nevím, jestli to vidíte, ale za mnou stojí prostě paní s oslem a na tom oslovi stojí nějaká mini koza.
ta brana prostě je později oddělána asi 600 před Kristem. Takže asi za 500 let. Formátek z toho syrového kamenu, tak na začátku je třeba 15 kilaků. Nám konečně vyvěsili zelenou vlajku, takže se jdeme potápět. A ona už teda byla vyvěšená včera, jenom na chvilku. A já prostě, než jsem si to rozmyslela, než jsem se zašla převléct a tak už ji zase změnili. Ale teďka bych to snad mohla i stihnout. Jak jste mohli vidět, tak potápění v Egyptě je naprostá bomba. A já vám jdu teďka konečně ukázat areál. Takže, tady to je naše terasa. A toto je náš výhled. Úplně bomba, že? Je to super. Tak a já vás vezmu teďka se projít tím areálem. No tady to jsou vlastně budovy, v kterých jsou ty pokoje, v kterých bydlíme.
Když se podíváte, tak tam už je konec toho areálu, už je tam prostě, už tam jsou stromy a je tam plot a už se dál člověk nedostane. Tady máme dětský bazén. Zase říkám, pro děcka prostě paráda, akorát teda první den tam plavala nějaká chcíplá myš, tak to jako nebylo moc super. Ale tak prostě stane se, že? Že už tam žádná myš neplave a ta voda už je vyčívaná, to je to jako fajn. A za mě teda pro děcka úplně super. Jakože já bych dítě, tak mě tam moc nikdo nedostane. Takže tady je úplně takový hlavní bazén, kam se chodíme koupat. Ten první den, oni nám říkali, že tam vyhřívaná voda a ten první den to bylo úplně pekelně ledový. Nicméně to bylo proto, že se jim údajně rozbil nějaký prostě ten ohřívač, ale naštěstí to opravili, takže teďka je tam ta voda fakt super. Myslím si, že takových jako třeba 28-30 by mohla mít, takže úplně na pohodu. Akorát jak foukáte vítr, tak je prostě kosa, když vylezete ven, no. Jako na tobogánu třeba jsem nebyla teda, musím říct, ani jednou a ani děcka nebyly. Tak, tamhle vzadu tak je bar. A tím, že máme all inclusive, tak na tom baru jednak je tam zmrzka, bývá tam odpoledne jídlo a dají se tam namíchat drinky, alko i nealko. A vlastně vám to donesou i do toho bazénu, takže prostě můžete tamhle kempit v té vodě vyhřívané u toho baru a donesou vám tam klidně drinky. Jinak tady bývá i nějaký animační program. No a tady vlastně z toho bazénu, tak jdete hnedka na pláž. My bydlíme v té budově, tamhlete, takže na tu pláž tam máme fakt kousíček a je to úplně bomba. Tamhle je, to byla restaurace, kde se jakože italská večeře podává, nicméně oni to teďka opravujou, takže teďka podávají to večeři vlastně v tom baru u bazénu. A byli jsme tam včera a bylo to fakt moc, ale moc dobré. Jinak je to docela do sportovního využití. Tady si můžete zahrát petang, který oni volají, že boča a ona, ta baba na nás první den, že chcete si zahrát boču a já, že jako boča, co to je? A ona se úplně dívala, že to neznáme, no a prosím vás, je to petang, jo? Takže petang. Tady máme plážový bar, funguje vlastně podobně jako ten u toho bazénu, zase tady namíchají drinky, alko, nealko. A tady už máme pláž a moře. My se teda většinou, nebo za začátku, hlavně ty první 3-4 dny, tak jsme měli červenou vlajku, takže jsme se ani nechodili koupat jako tamhle dolů z toho mola, protože tam vlastně končí jakoby mělčina a je tam prostě takový útes a už je tam pak fakt hluboká voda. Ale když je ta vlajka žlutá nebo zelená, tak se dá jít na to molo a dá se z toho mola buď skákat, ale dá se tam hlavně potápět. Co jsme teda vyzkoušeli, nicméně si myslíme, že prostě na té mělčině je to potápění lepší, protože máte, ty ryby tam jsou skoro stejný a tady na té mělčině prostě máte mnohem blíž. A hlavně tady na té mělčině jsme našli rejnoka, 2krát už jsme ho tady pozorovali a mohla i natočeného pro vás. Takže za mě tady na té mělčině, tak je to úplně v pohodě a vůbec nemusí člověk do té hluboké vody. Ale jakože je to zajímavé se podívat, takže určitě, kdo se toho nebojíte, tak jako klidně doporučuju, ale prostě ta mělčina je taky fajn. No a takhle to tady vypadá. Tady si prostě vyberete lehátko, oni přiběhnou, donesou vám ručníky, donesou vám lehátka, jakože karimatky a tady si prostě můžete vegetit. A chodí tady vlastně i ti číšníci z toho baru tamhle. Takže úplně bez problémů prostě si u nich objednáte, co chcete a oni vám to donesou přímo až na to lehátko. Teď vezmu vás projít se i na to molo, jestli nás tam tady ještě pustí, ale tam tady koukám nějaký pán, tak snad jakoby nás tam pustí. A vidíte, že tady není teďka vlajka žádná aktuálně, ale tamhle vzadu už je vyvěšená červená, takže už se tam zase nesmí. Ale ono se tady obecně jakoby nesmí po západu slunce do té vody a i tady sedí borec, co to hlídá. Takže to je vlastně teďka už jedno. A jinak čo bezpečnost si myslím, že tady mají dobře zmáknutou. Že oni, i když se vlastně jdete z toho mola, jdete do té vody, tak oni jako musíte jim nahlásit jméno a číslo pokoje a tak. A zase, když vylezete, tak jim prostě musíte nahlásit, že jste vylezli. Myslím si, že to je jako super, že přece jenom nikdy nevíte a kdyby se prostě tam někomu něco stalo, takže vlastně oni na to poměrně brzo přijdou, že ten člověk prostě chybí. No a tady jsme došli.
Já teda úplně nevím, jestli se mi chce lézt za ten provaz, ne, že bych se bála, že tam spadnu, to bych asi tam nespadla, ale úplně se mě nechce se dohadovat s nějakým Egypťanem. Ale nikdo tady není a nikdo nejde, takže tam asi vlezu, ať vám to můžu ukázat. Ježiš. Takže jsem se málem rozdala od Ilana, jo? Děláme to strašně rychle, než mi někdo přijde vynadat. Dívejte, jo, ty vlny, ono to nezdá z toho břehu, ale jakože ty vlny jsou docela masakr. A pak když tam plavete, tak fakt to má docela sílu. No a tady z toho se právě potom chodí potápět vlastně všechny do té vody. Já jdu zpátky, když mi někdo vynadá. Tady je potom druhý bazén. Tady na tom bazéně nebývá moc lidí a já si myslím, že to je částečně proto, protože spoustu těch lidí, těch rodin je tady prostě s dětskama. A tady vlastně, když vejdete, tak je tady i cedule jakože no kids. Takže je tady klid, ale není tady prostě moc lidí. Ale jestli ty děti nemáte a chcete klid, tak rozhodně tady super, samozřejmě tam máte zase bar. A tady to vidíte, jo? Adults only. Tady máte pak dětské hřiště. Co mně třeba přijde super je ta střecha, že se na ty děcka nesvítí slunko. Tady potom je spa, to teda není v ceně jako all inclusive. To už si musíte zaplatit. A já jsem se nebyla podívat dovnitřku zatím a ani nevím, jestli to plánuju, no kdyby náhodou, tak vám to tam samozřejmě natočím a ukážu. Tady je posilovna a ta je v ceně, takže pokud máte all inclusive, tak do té posilky si můžete normálně zajít. Tady je bar, máte vnitřní prostor, je to i tady venku a večer tady bývá nějaký program, většinou jako tamhle hraje hudba a tancuje se tam hlavně děcka a tak. Tady je potom prostor, kde se jí, jinak je tamhle restaurace a tady to je prostě venkovní prostor té restaurace. Jsou tady snídaně, obědy a večeře. No a tady je potom recepce a vlastně úplně ta hlavní hala hotelu. A jako toto ještě dobré, jo, Egypt, super. Vždycky, ale teďka vám něco ukážu a to je prostě kýč jak svině. Dívejte, jo. Prostě Santa a soby. Jakože mazec, že? Chápete, muslimové, Egypt. A je tady teda i Betlém, jo? Betlém. Jakože chápu, že to je udělané pro turisty, ale prostě nevím, já mám ráda, když někam přijedu a když z toho člověk fakt může jako nasát tu atmosféru toho místa. A nejsem úplně fanoušek jako tady těch kýčovitých záležitostí. Tady se pak dá hrát pinchess a biliard. Je to, tuším, taky zahrnuté vlastně v té all-inclusive ceně. Takže si prostě jenom půjčíte koule, pálky a můžete hrát. No a tady si pak můžete nakoupit. Jsou tady parfémy, které jsou moc dobrý. Je tady obchod s kořením, s bylinkama, s čajema. Je tam jako super týpek, co se fakt vyzná. Poradí vám, pomůže vám. Já jsem koupila krém na ty moje spálení od sluníčka a jako fakt dvakrát namažete a jste v klidu. Tady pak mají nějaké obrazy a suvenýry. No to bylo v podstatě všechno, takhle to tady vypadá, takhle to tady funguje. Ale jak říkám, oni fakt se ti animátoři jako snaží, každý dopoledne je prostě nějaká jako zábava, každý odpoledne je něco. I pro děcka vlastně tady dětský klub, kde teda můžete ty děcka, jsem tak pochopila, i jako nechat třeba na hodinu a půl s tou animátorkou. Takže za mě jako toto je fakt super. Ale prostě jak říkám, no, jste tady zavřetí v tom areálu a jinak pokud fakt nevyjedete tím taxíkem do toho města nebo na nějaký ten výlet, tak tady je prostě okolo jenom poušť. A ještě teda v té poušti mají, musím říct, zase bordel, vy jsme jeli do toho Luxoru, tak to je prostě mazec, to jedete a tam jsou fakt jako poházené prostě odpadky a bordel a jako není to moc fajn. Já tady bydlíme. Já jsem vám ještě neudělala room tour, protože jsem to prostě nestihla, když jsme přijeli.
A potom tam prostě za chvilku byl takový bordel, že už to fakt nešlo vám to ukazovat. Takže já to zkusím natočit, až jdu to obejít ze zadu k terase. Takže vám to natočím, až budeme odcházet, až to prostě bude uklizené, tam to stihnu. Děcka, tak room tour jsem pro vás úplně nestihla udělat, poněvadž docela nám to dalo zabrat a jsme rádi, že to stíháme.